6 tiebreaku 7-4, tak jak zápas viděl? No, ze začátku jsem se cítil jako ťažký na kurte, lebo byl to můj prvý turnaj na takejto úrovni challengerovej. Tak on hral za začátku velmi dobře servoval. Já jsem robil viac chyb jak on. V druhém sete jsem začal viac držet lopty v krose, on se začal vyhadzovať, se začal viac pozbudovať. A tak to išlo ďalej. Tretí set byl ťažký velmi, hlavně psychicky jsem mal 3-1, potom dotiahol na 3-3 a ďalej to tak šlo. A do tiebreaku jsme šli a tam jsem se cítil velmi zle na začátku, lebo jsem trafil hned 2 debly. A potom nakonec bylo viac šťastie na mojej straně, tak jsem vyhrál. Říkal jste první turnaj, tak to byl asi docela křest ohněm, takový začátek své velkolepé kariéry, určitě jste nečekal, takový těžký zápas hned. Ne, to jsem nečekal vůbec, jsem byl milo překvapený, když jsem teraz vyhrál, nevím ani, co mám povedať. Nestoupil jste do něho ale ideálně, v prvním setu 2-6, co se tam stalo, nedostal jste si třeba do tempa ještě? Ne, skôr jsem se tak lakol, jsem byl zatuhnutý na nohách, jsem se nehýbal. Som nedodržal taktiku, čo sme si dali trénerom pred zápasom a tak. Veľká zmena proběhla za stavu 2-4 ve druhém setu, kde ste dokázal vyrovnať a později i ten set ovládnout a tam sa asi nastartoval ten váš obrat. No už za toho 2-4, keď mi tréner tak len ukázal, že mám sa hýbať viac na nohách, tak som sa snažil viac počúvnuť a vtedy to šlo. Vtedy už som sa dostal do úderu, do tempa. Co by ste řekl k té záverečné sadě a tomu tiebreaku? No, jak jsem hovoril, to bylo velmi těžké a jsem velmi šťastný, že jsem to dokonec i s takýmto velkým šťastím, jak na konci jsem dotáhl do vítězného. Kdybyste mohl prozradit, co byla soupeřova největší slabina, naopak výhoda? Výhoda, mal velmi dobrý kick service, velmi těžko se to returnovalo a slabina, nehrala aktivně, viac držal lopty a to v tom závěrečném setě podle mě on se sám porazil. Čo vám dáva spolupráca s Dominikom Hrbatým? Veľmi veľa. Dominik je sám o sebe veľký idol môj. Od malička jeho bojovnosť, jeho všetko. Proste on ma motivuje k lepším výkonom a ma tlačí do veľa rôznych vecí. Strávili ste to s ním istý čas pred turnajom, keby ste to mohli popísať, čomu ste sa venovali? Áno, celý týždeň sme tu boli, sme sa pripravovali na tento turnaj. A sme sa venovali hlavne držanie lopty, lebo to je nadmorská výška, rýchlejšie tu lopta letí. Servisu tomu druhému, kick servisu a pohybe na nohách hlavne. Ďalším superom je Denis Novák, poznáte ho? Nie, ani som do ďalšieho kola nepozeral.